se bojím. Nahoru, tam se budeš muset chytnout nahoře. Tam bude, tady? Určitě. Chytni se. Sakra! Co mám dělat? Hej! Ne! Co mám dělat? Tady já jdu ještě přitáhnout debílky. Uj, nemůj. Dělek na video. Tohle? To je Boogie Boogie a tohle je Pink Fluffy, nevím. Kissy Missy. Tak to musím. Takže mi teďka dáš pusu. Ejoj, já jsem jako dneska nás vítám u dalšího videa, ve kterém se Terry podělá. To vás nedám prostě. Takže dneska, cože hrajeme? Poppy Playtime. Ano, na minulém videu jste dali 8000 lajků. Nevím, jestli jste dali, točíme to hnedka potom. Další videjka, jste Terry neviděl, tak si koukni do karty. A jestli jsi neviděl ani Poppy Playtime, tak na stejném místě máš taky další videa. Dneska jsme si připravili Mamilon Lex Boss Fight. Takže Terry se nám opět trošku cvrnkne do kalhot. A třeba taky ne, třeba zase to prostě pořeší. No, minule jsi to říkala a víme, jak to dopadlo. No, tak dělej do té díry. Zlato, kolik lajků chceš, aby si natočila tady jsem zase něco hororového? Mně se líbí ta osmička, protože. Takže 8? Já bych dala 8. Ideálně 18, že jo, ale 18 to asi... v nejlepším případě, ale osmičku taky 8 zvládnu. Zvládneme. Takže lidi, 8000 lajků a bude další videjko s Terry. Takže jo, Zlato, jsi ready? Jdeme na to. Ok, let's go. To je hezké. Když je ta dneska tak hodná, chce sem natočit videjko, tak samozřejmě její figurka. Store. Ano, její merčík výborný, nádherný, batikovaný, děkuji, úžasný. Děkuji. Takže jo, ano, máš takhle dvě ruce, to tě bude bavit, hádám, to je super. Ano, máš takhle dvě ruce. Lepší. A zahrál jsem tě dneska do fáze, kde budeš muset zahrát takovou jednu minihru speciální. Dobře. Takovou spojovačku právě s těmahle rukama. A potom přijdou srandy. Dobře, takže srandy. Tady musíš do téhle ventilace, že si klikneš. Všude jsou ventilace. Všude, všude v těchto hrách. To je. Tak jsem to asi úplně moc Já jsem říkal, že moje klávesnice je v rozkladu. Trošku, dobrý, držím ti to já. Tak jo, jdeme. Běž, až duchni do toho mikráku. Tak teď jdeme na nějakou stranu. Bojíš se? No jako trošku, no. Je to hororové? Tady to vypadá dobře, že? Vypadá jako to líbě, vypadá jak se to cool tohle, to se mi líbí. Má to graficky hezky zpracovaný. První část téhle hádanky musíš tady, dej tam packu, takže běž. Dobrý, a puste. Ty jsi to dala, já jsem nečekal, že to reálně přeskočíš, reálně jsem to nečekal. Hraju po nocí. Musíš si tady tu modrou packu, dej sem, na tu jedničku. Tak, teď snad tam máš energii, elektriku. Energii. Tady přes ten Tesla coil, to musíš protáhnout, tady přes toto, tenhle vodič, ano, oběť to. To jsou taky hádanky tady, ano. A ještě přes tenhle musíš. Tak, super, klikni to. Jo, ano, jo, to musíš stihnout. OK, udělej to ještě jednou. Tak ano, a teďka jak to pustíš, tak rychle musíš pravým vzít tady ten zelený z toho. Pravým, jo. Jo, pust to, pravým, pust, super, otoč se a rychle běž přes to, hopni nahoru, rychle, přeskoč a tady do toho zelenýho. Běž, super, běž, rovně, tady to zase vem, ano, obtoč se zase, jak jsi to udělal předtím, ještě, a nestihla jsi to. Ty musíš přes tyhle dveře a tam máš tu dvojku a tím to zapneš. A jakože stihnout to prostě asi musím jako musíš mega... být prostě rychlá. Tohle je jako by ta poslední hádanka, takže ona je docela rychlá. Jo, ale dobře. Hele, princip pochopila mega rychle, cením. Jo, a věřím, že to zvládneš, takže zase pust, vem si zelenou. Super, pust, přeles, pust, dobrý, zelenou, super, běž, dovnitř, pust do ruku, dobrý, obtoč se. Ne. Běž, stíháš. To se nedám. Ty ses neobtočila dost rychle. Už se to zavřelo, myslím. Asi dobrá, bavíte to, ty zase jedeš, úplně tryhard. Snažím se. Tak, jedničku zase, obtoč se, rychle, běž, okolo. Tak, a rychle, tam. A dej pravý. Ty jsi to nestýl, ale ty jsi to měla. Ty bys jenom natáhla to pravý a už by se zmáčkla. Ují. Tak, super. Zase si to prostě dobrý kraučík tady hodila. Jako trošku jo, no. Bora. No má tričky. Bonusový jo, body píkle, za tričky. Tak, pusti to. Let's go, jumpni si. Bojím se. Super, to je to přeskočí jak Rambo. Bum, zase pust. Dělej. A pravý. Let's go, máš to. Výborně. Yes. A co teď teda? Tak, teďka jsi tady zapla dveře. Provádí experimenty na těch dětech. Tam si dělají hračky. Wow, jo, crazy. Ale jsou ty děti. No právě, že nikde, to musíš zjistit všechno, oni všichni zmizeli z té továrny. A jo. Musíš to všechno zachránit, takže teďka, jenom, já takovej tady exot. Do ventilace, ano, teďka jsi jenom tady, ty jsi bývalý zaměstnanec vlastně. Jo, zpátky, tak. Haló! Kde to seš? No musíš jít dál. Já se bojím. Nahoru, tam se budeš muset chytnout nahoře. Tam bude, tady? Určitě. A chytni se. Sakra! Dívej na ňu. No počkej, ale co ona ti povídá? Musíš vědět, co s ní budeš hrát za hru totiž.
druhej. Co mám dělat, co? Dělej, běž, prostě běž. Dolů, jump, Svarta. Dělej, Svarta. Není mu nic. Dobrý, utekla jsi, první čas máš za sebou. Napovím ti, teďka tě doopravdy nenahání. Ona tě nahání jakoby po různých fázích, které musíš splnit a vždycky se jí musíš někam schovat na nějaký místo. Tak tady proskoč tohle dírou. Kula, dobrý, ty jedeš to líp než to FNAFko. Jako jo, jedeš si. Rovně, ano, tady protože zase tady nejsou takový ty roboti a takhle, víš, jakože tam nejsou takový ty... Není to tady takový vynucený, no. Právě. Nějaký dárek asi, evidentně. Ty už jsem rozbalil normální dáreček. Jestli chceš dáreček, objednávej náš merch samozřejmě, jo, ikonu vstup, jo, tady tak. No, dala jsem bakuš. To musím napravit. Bakuše. Jak to feeluje udělat svůj první bakoš v historii? Jako je to docela jako interesting. Třeba jdi už dolů, jako já nevím, co tady protahuješ. A jdi to zpátky. Tak, jejda. Dobrý. Tady seš v klidu, možná. Já nevím. Jo, možná jasně, ne, možná jo, určitě, já nevím, no, já nevím. Tak, jo, tak třeba jako přestaň gecat, jo, tak. Běž. Tam je tma docela, že? Bojíš se? Bude. Myslíš si, že tady bude? Jo. Tak, otoč se. Zlato, otoč se zpátky. Jsi vždycky pojďáš, že tady, tady se ti toho otevřelo. Pardon. Tady máš figurku, vem ju. Super, našla jsi. Figurku mám Milongles, dívej, já ti ho tady ukážu. Já jsem ti, jak jsem ti to tady odehrával, no. Tak normálně jsem byl hodnej, jo? No. A dívej, no já jsem ti tady našel figurky předtím. To je hezké. Vidíš, máš tady kisimisi. Lidi, napište do komentářů rozdíly. A do vás to dokoukáš sem, napište kisimisi do komentářů. Ano, dávám srdíčko. Ano. A jako to, ty seš moje kisimisi, a prosím, moje zlatíčko, běž sem. Ne, mě baví, jakoby víš, ale ne, mě to baví. Jo. Ty tam si dělat 5 minut? Ok. Tak, kam tady? Tak, ano. Wow. Stuff only, takže stuff teďka only, jako trespassing, takže. Teďka jsi jako ale docela výtržní. A teďka máme tady další hádanku. Hádanečka, dobře. Tak, nechám ti chvilku přemýšlet. A few moments later. Dobrý den. Výborně. Tak, hop. Teďka se můžeš přitáhnout. Nice. Tak, a teďka se tady koukni. Tady máš čísílka, které ti označují ty barvy, v jakým pořadí máš zmáčnout ty páčky. Takže jednička jedna je červená, dvojka je modrá, trojka je zelená. Takže čtyřka je žlutá. Červená, yes. Modrá. Yes, zelená. A žlutá. Okay, to je žlutá tohle, jo. Jo, jo. Hotovo. Otevřela jsi. Výborně. Další hádanka splněná. Dneska ti to jde, ty brďo. Tak jo, běž dál, zatím všechno v pohodě. Krasota. A co mám dělat? Hej! Kurňa! Ne! Já se vždycky někde seknu prostě. A jako nic z toho potom. Sakra. Teď. A, otoč se, otoč. Ježiši! To jsi spodělala moc. Otoč se a běž, musíš běžet. Proč se mám otočit? Ale ne, jakože zdrháš. Jsi jako jí zdrhej, jsem myslel, ne? Jsi zdrhala, ale co má na to? No však jo. Byla, no. Podělala teďka, ale víc než předtím. Ale já jsem chtěla to, že jsi zdrhnout, že jsi mi zdrhala ty prej otočce. No a však to jsem myslel. Ale já jsem se jako otočce jako vodní a zdrhej, že nečum na ní, prostě utíkej. Bacha, ale ona už tady bude. Ježiši! Ona už jde? Dobrý, tak běž. Běž a utíkej. To se řekná furt jak blbeček. Zadělala ti dveře. No, došlo ti to. Dělej. Ty jsi na to přišla, to jsem nečekal. Bacha, koukni se pod sebe. No ona tam furt no, musíš počkat, no dívej. Dobrý? Ona řve úplně. Už se dosmála? Tak, vyhla se si, let's go, dala jsi to. Já jsem právě čekal, že půjdeš do těch dveří, ona tě zadělá, víš, pavučinou, takže jsi to dala, dobře. Okej, jdeme tak dál. Tak hide and seek, že jo, tak prostě se jich potřebuješ schovat, tak jako tak, neuteču, tak? Že jo. Napadlo tě to, to je dobré, fajn. Dobré, to ani mě snad nenapadlo, jako na první ne? Pokus, takže tak jsem dobrý. To hrál, myslím, že ne. Tak, teďka se dostala do další továrny, kde máme další srandy. Tady, teďka musíš vzít tady tuhle tvárnici na šroub, vem to. A pojď nahoru po těch schodech. Tady. A tam to vložíme, ano, tady to dáš. Tak, super. Tak, krizi. Máme to tam a jdeme vyrobit šroub. Vem a dej to do toho stroje. Dobře. Pust. Super. Teď to začne hořet a vyrobí se ten šroub. A bude vyřešeno. Tak, tady to prdni. Ečko. Ano, a zatáhni tu páčku. Tak, krása. Let's go. Další dveře otevřený. Jdeme dál. Jde na technologie, to no je to teda, to je úplně next gen tady toto. Caution, do not enter. Jdeme tam. Jdeme tam jako pořádku. Bez debat. Ježiši, co mám dělat? Schop se jí. Dělej. No. Pojď. Dobrý, napadlo tě to. Dělej, zavři za sebou. Drž. Ježiši. Drž. A to držím. Super. Nice. Máš to. Dívej, jak jde tady. Víš tam? Žve úplně. Jo, je tam.
Let's go, let's go. Pár pavučinek. Jo, to je v pořádku. Hele, máš tady pár pavučinek a páčku, co bys udělala? No, vlezla bych do té pavučiny. Jo. Co mám dělat? Ježiši! Azrej! Běž. Tam je ruka, dívej, jaký má pracky. A utíkej. Lehni. Dveře. Ečko. E. Běž. Rovně, super. Tak. Otoč se, ona je za tebou. Dělej, zdrej, do kanálu. To se úplně řekla. Ano. Dělej. To se úplně řekla. Dělej. Tak. Nahoru se podívej. Zatáhni se. Drž. Kurňa, zase. Ale dobrý, dostala se zdaleko. Tak. Dobrý. Kurňa. Driftuješ úplně zleva doprava. Otoč se. Běž do toho kanálu. Tak. Super. A ne, ta ruka. Nahoru. A tahej. Zase, ale mě to, já to tahám, prostě to zdržím. Ty to musíš kliknout a pak začít držet, myslím. A běž. Dobrý. Petra, já úplně se soustředím, já prostě teďka... Hop, bacha, barel, hop. Ečko, super. Ona řve jak chlap. Ona řve totál, no. Pojď, nahoru. A drž. No zase prostě. A few moments later. Tak, OK, teď jsem teda dostal za to. Páčku, Páčku, ano, a jdeš dál rovně. Tak, a tady jdeš teďka do její special místnosti. Obrázek, dívej, jaký má ruce krásný, tady vidíš dlouhý. Drž, otoč se. Ježiši, co mám dělat? Ne, ty jsi to pustila. Otoč se. Jak se tě vychutná, ne? Jak to bych dlouho pomohl? No, kdyby dala pusinky. Nejsi ještě klidně poskakuj, to je v klidu, ale tady už jakoby... Tady už začíná to být tady začíná sranda. Nepouštěj, nedívej se za sebe, všechno je dobrý. Já se musím dívat na to tlačítko, jinak no, prostě drž. Tak a rychle do dveří. Tak, a tady takový přístroj. Páčku, zatáhni. Otoč se. Maši. Dívej. Let's go. Na to. Dobrý tak, že? Hezký pohled. No, a je po ní. A to je co je jako? To je hlavní experiment, kvůli kterému celá ta továrna se zavřela. Jmenuje se Prototyp 1006 a má to být něco asi jako hlavní zábora. Něco jak ve FNAFku máš Spring Trapa, tak tady máš prostě tohle. Tak to je mega. Ty jsi jak zabila, on si vzal její tělo, aby se mohl složit. A myslíš si, že jako nějak nějakým dalším... V chapteru? Bude. Já si myslím, že jo. A ona i v jedné fázi tady říká, že you make me part of him. Jo, jasně, no, tak takže dává smysl. On si vzal prostě její tělo, hlavně, že si porazila, takže já ti gratuluju, zvládla jsi to výborné, práce, to šutil krásně. A mě to bavilo tady tohle, slaluji a je to dobré. Já doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, 8000 lajků pro další srandy. Příště třeba můžeme prohodit a natočit chapter 1, kde si Terka zkusí Hugiho. No, samozřejmě. Takže dej like! Ješkere! To byl mlas.